Ahoj, já mám dnes příležitost mezi námi přivítat taky Jirku, který je zástupcem firmy Atex, jedním z našich partnerů Dakea v České republice. Já bych se, Jirko, rád jen zeptal, co vás vedlo k tomu začít spolupracovat v segmentu střešních oken Dakea? Samozřejmě je to celkový systém, hlavně systém pro koncového zákazníka, kde mu firma Altatera nabízí 20letou záruku a pro pokrývače Cash Club. Jirko, co se ti nejvíc líbí na systému Dakea? Na systému Dakea se mi nejvíce líbí její moderní přístup k pokrývačským firmám, které jsou našimi stěžejními partnery, tak jako firma Radek Sobotka. Ahoj Radku, jak se vede? Dobrý, co jsi nám dovez? Vezu ti objednaný montážní sady, oknom Dakea. Výborně, děkujeme. A pověz mi, jak se montovali dneska první okno. Úplně výborně, nebyl žádný problém.